mává jak hovado, vole. No. Malinka to do něj už. Neblbní, vole, už jsi někdy zkoušel ty, vole, takovou dírkou protlačit melon. Když tady, vole, do toho protlačíš. Já jenom, aby se to trochu kouslo. Stíníš. A oni se sám teď asi neumí Proč? Vzhledem se na Volkswagenu na tom tomu Oplu. Cože? K Oplu, prej. Mám jenom Korzou a to je fajn. Tak to se s plaváčkem můžete podat ruce, to taky jezdí Korzou. Plaváček taky jezdí Korzou. Půjde na